Tak vem si, jak se musí teď cítit nějaký ty lidi, který, nebo hlavně teda převážně ty slečny, který šli do Love Islandu, například. Ježi. Tak vem si to kolik... je ta česká show? No, není to vysloveně česká show, udělali českou verzi teď, nebo československou verzi. Já tam znovu jednoho čeho. No, jo, já ale... jsem slyšel od nějaký holce, co tam šla a říká, že tam nebude nic dělat a tak a měla kluka. Yeah man, that's a rap. Já jsem se o tom s někým bavil, že tam je nějaká holčina, která se tam dala dohromady s nějakým týpkem. Like, I don't watch that bullshit. Oni se tam jako všichni více mají dávat dohromady a rozcházet se a vybírat se. Nevím, já si nepamatuju, o čem to bylo. I don't know. Je to píčovina, prostě tam dělají nějaký podivno challenge, vole, pijou si píčoviny z těla, párujou se tam. Takže a kdo nemá pár. TikTok live. No víceméně tohle se prostě koní na live a kdo to vyhraje, tak ten pár dostane. Dostanou prostě love? 2 mega. Ha! Cože? No, a rozdělej si to. Takže jako ve dvou? No jasně. Takže rozvod. Yeah, basically. No ale like, vem si, už když třeba my děláme tohle, co nějaký lidi nám píšou prostě věci, které jsou totálně sestný, jak si říkám, co třeba takovýhle lidi, kteří vysloveně dělají něco, co není úplně morálně. Musí zahodit trošku morálky, aby šel do nějakého Love Islandu, upřímně řečeno. Jasně, ale víš co, je to takový, že prostě v dnešní době je strašně moc lidí, co prostě dělají úplně prostě cokoliv pro ten klad and they don't care. Je jim jedno, že budou mít ty komenty, je jim jedno, že lidi prostě budou mít zakoniny, je jim to jedno, nemají prostě žádnou píchu a prostě dělají ze sebe na internetu úplný šašky a pro co? Ale k tomu stačí, to je ten jenom malej say. Ne, tak Puffy, to set the record straight. That's for sure. Já taky už mě to trápilo nějakou dobu, neodržel jsem to. I respect it. Každopádně to je 22. díl Gunpoint podcastu. Jsme rádi, že jste se zase připojili. What's up, kluci? What's up? Čus? Připojte se na náš Patreon. Připravujeme pro vás nový content, yes. Takže join in. Patreon. A let's get it. Ale první věc, kterou tady mám napsanou, tak to bylo někdy snad před týdnem, kdy spadnul úplně Facebook, yes. WhatsApp, Instagram. I'm well aware. A jenom jako moje otázka, když to spadlo, jak jste se během toho cítili? No já jsem měl abstiak, I'm not gonna lie. Hej, jakmile to spadlo, já jsem prvních 5 minut myslel, že jakoby můj internet is bugging nebo něco. A pak jsem jako pochopil, že je to problém u všech. A začaly mi chodit SMSky typu, taky ti to spadlo? Nefunguje ti nic? YouTube nic? Jo, Facebook? Ani YouTube? YouTube možná jo, YouTube asi. Facebook. Yeah. Já jsem to asi hodinu refreshoval. Yeah. Já byl pat, co je. Furt jsem to refreshoval, pak to nešlo a pak jsem vám napsal do iMessage group chatu. A tam, hej, ale my všichni, jak jsme v jeden moment napsali, kámo, já se klepu, I'm tweaking. Já jsem si uvědomil, že jakmile by to asi spadlo, tak já nemám, samozřejmě vás bych měl kontaktovat a většinu lidí, který znám, ale ani nemám číslo. Jo. Oni by prostě zmizeli z mýho života. Instagram pryč. A ten Instagram by sebou vzal půlku mých přátel. A pak jsem tam se a říkám, this shit's fucked up. Ale hlavně jakoby memes a takhle. Celou dobu, co to bylo down, tak ty lidi vytvářeli mýmy a pak jakmile se to nahodilo zpátky, miliony memes. Oni byli ready, ne první minuto. Bang, bang, ale bang. Já si upřímně meme myslím, business, boom. Já si fakt myslím, že by to měli takhle jakoby vypínat třeba jednou týdně. Jo, upřímně ten den jsem byl jakoby, když to nešlo, tak jsem byl mega produktivní. Productive as fuck. A teda až na to, že nějaký lidi v podstatě psali tweety o tom, že to spadlo a pak jakmile se to nahodilo, tak psali tweety o tom, že jo, spadlo. Twitter fungoval, jsem si uvědomil, kolik vlastně věcí a lidí je úplně prostě
závislí prostě na, tě, na Facebooku a na Instagramu, že to není, nejsou to jenom jakoby lidi jako my, který prostě jo, jsme závislí na té jakoby sociální stránce, ale je třeba i hodně biznisů, co jsou na tohle co závislí. Influenceři. A teď jsme jako... museli ztratit prostě tolik peněz, jo, i influenceři, no taky to hrozné, to všechno. Hit, Randa. Jakoby chápeš. Randa a pak hlavně jak to nakopli, tak on to přece začal tak fungovat, trošku prapodivně a fungovalo to. A prostě ty ratings, ty lajky, ty, jak se ty se to posty dostávaly k dalším lidem, tak prostě úplně se to stoplo, bylo to extrémně pomalý a ten výpadek reálně. Pro lajky, jako jsme víceméně my, tak jako nic, ale pro nějaký businessy that's money. No jako multimillion followed jakoby prostě enterprises a lidi, kteří jakoby jsou z toho mají velký income, to musí být nervy. Úplně se... reálně nevíš, tohle byl, co to byl, jeden z nejdelších nebo nejdelší? Nejdelší. Jako to bylo, kámo, snad si pamatuju, to bylo snad o 4. A já jsem normálně šel spát až pak ráno. Jo, to bylo třeba... Právě on to fungovalo, podle mě to bylo jako o 4 třeba do 10, pak to fungovalo třeba 15 minut a pak znova. Jsem šel spát a pak až ráno. I'm telling you, to musí být nervy, protože prostě hodiny, that's crazy, hodiny jo. Nemáš v podstatě jako tušení, víš co. A jako vyjdou v podstatě, oni vyšli nějaký jako statements o tom, co se jako stalo. Například vice president o tom něco psal, že oni tam nějaký, dělali tam nějaký customizace a vypadnul jim server. Ale god damn. Hlavně víš, co mě na tom sralo nejvíc? Já kdykoliv jsem kliknul na Instagram, tak tam byl jeden a ten samý post. Jo, to mě sralo. Třeba 4 hodiny a já jsem tam měl nějakou úplnou píčovinu. Takže pokaždý, když jsem kliknul na ten Instagram, tak jsem prostě... Jo. No je to je píčovina. Jsem chvilku i přemýšlel, že bychom náš group chat přesunuli na iMessage. Jo, ale... A tak... Jo, ne, všichni totiž máme... iPhone, tady jeden člen z nás. No, náš tak režisér má, nemá... Tak má Android, nechápu. Týpkovi, Hej, jděte na Patreon a subscribe to na Patreon, ať můžeme kunovi koupit když iPhone. Když tak založili jsme si Patreon. Jo, Patreon na nový iPhone. Yes. Na nový iPhone. Nemůžeš si nic s někým psát a máš tam jenom zelený zprávy. Ne, to tak nejde, já mu dejme tomu, ale... Chceme Kunovi k Vánocům koupit iPhone. Jo. Takže subscribe to their Patreon. Je. ale ten jeho emotikon, ten custom, ten jak se to jmenuje vůbec? Má ne. Proto Android jméno? Nemá. Bad Moji. Ale každopádně prosím tě, Kuno, poprosím tě, ať ho pak dáš jako obrázek, jo, když o tom teďkon mluvím. Pak jim tam ukáž, no, jak no, vypadá ale ten tvůj. Zpátky k tomu tématu. Nejvíc mě zaskočilo, jak pak vyšlo, že ten Mark Zuckerberg tak ztratil 7 bilionů na networthu tím, že spadnul Facebook. Hmm. A takhle, upřímně. Myslím si, že asi ho to zamrzelo, ale kámo, 7 bilionů, co je pro něj 7 bilionů, myslím si, že... Jo, ale vem si prostě... Social standing, víš, ne, víš kam dropnul, kámo, v těch richest men, kámo. Myslím, 5. 6. Pracho, to už je asi jedno. Ale já si myslím... Ale... Je jenom ego thing. To je jako, což pro ně může... To je jako, jak je teď ten rich people fight mezi tím Elonem Muskem a tím Bezosem. Jak ti dělaj. Jo, já ti udělám obrovskou raketu s číslem 2 prostě za to, že jsi teď nejbohatší. Tohle je bohatý beef a já se berám. Čurát. Pošli mi 20 tisíc dolarů, se? Yeah, like, shit. Ty chci jen tak, dám ti raketu s číslem 2. Stejně, co se týče net worthu, tak většina jakoby tý hodnoty, co mají na tom Forbesu, je právě přímo vázaná na ty firmy. Takže přesně, když nějaká ta firma, jako třeba Facebook nebo Amazon nebo Tesla, bude mít nějaký fakt takovej mega propad, tak budou jakoby teoreticky chudší, ale reálně jakoby o nic nepřišel really, jakoby o ten jako jeho jasný. Fakt nějaký fyzický no, majetek. Jasný. Vila mu nezmizela. Ale tak Bůh ví, no to je to. Fů, dokážeš si představit, že to dropne a začnou mu mizet properties? Damn. Mi se mi začnou odebírat píčové.
auta z garáže mu zapomíná, že si vzduchu. Jo, čau. Hele, gender pay gap u dětí. Jo, v Austrálii, kde prostě zaujali celý government takový hodně feminist policies, tak nedokázali nějak, jako byli u soudu, nedokázali nějak prokázat, že je tam jakoby gender pay gap mezi mužema a ženama. Tak teď nedokázali to. Ne. Nedokázali to. To bylo, to je, myslím, že i na YouTube nějaký video, kde prostě ten judge, nebo tak říká, že je prostě píčovina ty jejich argumenty. Mm-hmm. Ale, tak teďkon je tam nějaká nový push, nový movement s tím, že říkají, že je gender pay gap u dětí, že rodiče dávají větší kapesný malým klukům než malým holčičkám. A nevím vůbec, jak to měřili, jako nebo tak, ale údajně. Proč tohleto zakořeňovávají u dětí už? Takže prej on average prej dostávají týdně malí kluci $10. $10 a holky 9. Bro. Kam, co to je za píčovinu? Jako... Kámo, co mě na tom irituje, je to, že ty děti, ty holčiny budou vyrůstat s tím, že nejsou dost dobrý, že to takhle ve světě prostě funguje a budou nasraný na chlapy. For no reason really. Kámo, it's not their fault, není to vůbec jejich vina. Jo, a vem si, že ty seš nějaký taky, seš malej kluk, když zajímá tě nějaký Lego nebo tak a teď tě začnou hejtovat za to, jak dostáváš kapesný. Jo, úplně. Že je to pay gap. A nebudu lhát, jako když jsem byl třeba na základce a prostě viděl jsem, že nějaký můj spolužák prostě dostává 2 kila a já jsem třeba dostal 50, tak jsem na něj koukal, byl jsem jenom, so you rich, huh? Mm-hmm. Ale jakože bych mu to vyčítal, že dostal 2 kila a já mám pade, tak musíš to umět, strečnout, to pade. Jo, a přijde mi nereálný, představ si, že jsi jako fakt v té situaci, že jsi malý dítě a to až to začnou řešit, že začnou ti prostě, řešit, že tady Martinovi se dává kilo a tobě pade. A upřímně si myslím, s tím chceš udělat? Upřímně, co se kapesného týče, tak si myslím, že je lepší, jakoby, když se koukám zpětně, tak si myslím, že je lepší být ten kid, co dostává míň kapesnýho. Protože pak, když potřebuješ víc, tak tě to nutí být víc kreativní s tím, jakoby, kde to získat a tak. A myslím, že to je dobře se to translateuje v budoucnosti. Touhle taktikou vychováš drogový dílery. Ej. A upřímně, drogoví díleři jsou chytrý, takhle, ne vysloveně chytrý lidi, a to, jakým způsobem to dělá, když je dobrý drogový díler, it's actually kind of smart. A já si myslím, že upřímně... Pozbuzuješ lidi. Ne, jakoby, to bych je nepozbuzoval. Já si upřímně myslím, ale... že jakoby to, že nedostává, že dostáváš málo kapesný, to znamená, že z toho bude drogový díler. No fuck. Dej jakoby, cestičky. Ale to je spíš to, jakoby jasně, že třeba pak, když jsi starší, tak prostě to je fakt na tom člověku, víš co, takže prostě nějaký lidi buď právě si najdou brigádu, a nebo nechtějí brigádu. Do chores, že jo, to jako v rodinách prostě dělají, že jakoby vyplácejí ty děti. Ne. Za chores, kámo. Představ si, že bychom dostávali, máma umí nádobí, dostane. Víš, co říkali u nás, kámo? Že takhle měli jako s uklízením. For real? Kámo. Ty jste dostávali kámo, these motherfuckers bougie, man. Kámo, you lived in the suburbs, huh? Yeah, T-Pack. Nah, he different. T-Pack, he different. He didn't start from the bottom like us. Někdy měli. Víš, co říkali nám? Od čeho si myslíš, že tě mám? Si myslíš, že seš tady jenom, aby si tady žil? Jo. Já jsem udělal jako levnou pracovní sílu. Jo, to musíš udělat, oni tě probudí. A pak kdo je Ukrajina? Oni tě probudí klidně v sobotu ráno a musíš začít uklízet. Damn, bro.
Jako samozřejmě hey, to, u nás to nebylo on regular, zase nemyslete, že jsem si vydělal 5 táců za měsíc tím, že si uklízel pokoj. A i kdyby jsi vydělal, kámo, kolik jsi mohl vydělat za měsíc s tím uklízením? Já nevím, kámo. To, ne, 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 řekni to byly, reálně ty. Ne, to byly occasional ne, tom, ne, řekni, řekni. Kámo, já, víš, jak to chodilo u mě rodinu? Já nevím, vole, to se kámo, prostě pět, dělo jedno je, a když se to dělo, everybody got to clean in. Třeba 2 kila aspoň. Nevím. Si mohl dostat nevím, za, kámo. Za to všechno. No idea. Nah, he just don't want it. Kámo, jealous, man. Dostával prostě peníze za to, že dělal domácí víš, to práce, když byl dítě, že to přijde neskutečný. Víš, co moje platba byla to, že jsem nedostal. Ej, ej, vrátíme se k otázce, ne? Ty jsi z nás probudil teď trauma. Nevím. Gender pay gap. No, gender pay gap. Ten pay gap tam, jako, proč, není to gender pay gap, ne? Ne, je to prostě píčovina. No, je to, je to píčovina. Jako celý ten koncept těch kokotin. Já si myslím, že prostě celý lidi... Celý gender lidi, pay gap je píčovina. Lidi už prostě chtějí jenom dokázat, že mají pravdu. A už jsou jenom perry, tak prostě jdou na děti. Jo, tady je rozdíl. Like, co tím chceš dokázat? Jakoby víš co, takhle. Takhle, je pravda, že on average men make more money than women. Ale to nemá ale nic společného s genderem. Ale přesně, nemá to nic společného s tím prostě, co není to žádná tam, oppression. Takhle, blbě to formulou, to není gender pay gap, ale je to prostě jakoby pay gap mezi ženama a chlapama, ale úplně tam je tolik faktorů. Takhle, to? Takhle, určitě, řekl bych, že v západním světě víceméně tak je, jsou nějaký obory, kde je prostě víc žen. No. Například lékařství, což vlastně? Je úplně všude. Tudíž ženský dostávají víc než chlapy, logicky. Pak jsou nějaký prostě obory, kde je víc STEM. Chlapů. STEM. Podnikatelé, prostě politici, blablabla. Logicky budou vydělávat víc. Taxikáři v průměru muži vydělávají víc, protože v průměru jezdí rychlejš než ženský. Biologický důvod k tomu, proč je pay gap mezi ženama a chlapama, jsou babies. Yeah. Taky. Okay. A pak je protože ještě pak máš hrozně, víš co, máš přesně nějaký období, kdy nechodí do práce a tak a to se v té statistice taky ukáže. Seniorní pozice, které jsou nejlíp placený. Seniorní pozice, které jsou většinou nejlíp placený a jsou to executives a tyhle ty vice presidents, jsou možná nejvíc zastoupený chlapama, ale z toho důvodu, že to asi vyžaduje prostě nějakou oddanost a prostě aby konzistentní tam, práci, aby, tam byl, aby se tam dostal. A hlavně je to, to je tak hrozně kompetitivní, proto se samozřejmě říká, kdo to byl. Jakoby agreeableness. No. Jordan Peterson. Jordan Peterson. Yeah. No, ale... Ten to myslím říkal, ne? Že, četli jsme jeho knihu, by the way, doporučuju Theory of Everything. Jordan Peterson je genius. Kdy on referoval k tomu, že ženský jsou v podstatě víc jako empatický a v podstatě jakoby... A je to tak? Jsou prostě víc jako warmer, nicer, víš, a kamo. Prostě... A tím vůbec neříkám, že no. Samozřejmě ženský se na té pozice můžou dostat. Ano. Ale prostě v průměru je mnohem víc mužů, kteří jsou schopní obětovat skoro všechno kvůli kariéře. No, a je jich mnohem víc než naopak ženský. It is what it is. A pak jsou samozřejmě jiný státy, Turecko a tak podobně, kde je ta situace úplně jiná. Skandinávie. No, Skandinávie tam to zkusili, to jako rovnost a úplně a jak to dopadne? Úplně i flop. Jak to šlo to úplně opačně. Protože chlapi chtějí dělat něco a ženský chtějí dělat něco, takže to udělalo ještě větší nerovnováhu, než by normálně bylo. No. Takže gender pay gap jako řešit nevyřešíš prostě, protože lidi to ne, nechtějí. Ne, lidi protože to když, jim dáš, tu choice of options, tak to půjde úplně opačným směrem, než jak oni si myslí, že to půjde. Vy z Skandinávie. Yeah, tam to zkusili. It is what it is, kámo. Ale jako já respektuju to, protože ženy samozřejmě mají prostě obrovský nátlak s tím, že musí mít všechno vyřešený by 30-35, protože pak ti začnou tikat hodinky, že jo. Mm. Takže samozřejmě musíš mít kariéru, rodinu, musíš vědět, co teda, jak se ubírá tvoje kariéra, jestli to má cenu, jestli teda mít děti, jestli chceš mít děti. A když už se rozhodneš mít děti, tak na úkor kariéry sometimes. Je pravda, že ten tlak jako na ženský tak je mnohem větší než na chlapy z toho hlediska. Proto jsou nucený prostě dospět. Chlapi, kámo, we got time. My máme, kámo, plenty of time. All the time in the world.
Yep. Teď jsi zněl jak Master Ogway. Ale... nevím, pay gap prostě. Teďkon je nová TikTok challenge, změnil úplně téma, yes, aby nás nezrušili moc brzo. Aj. Každopádně je nová TikTok challenge, smack a staff member. To jste viděli. Ale to, jako, prostě to je jak funguje, jdeš do shopu a někoho dáš pecku prostě. No dáš pecku nějakému pracovníkovi. Tam. Ono je to, co já jsem pochopil, součást, on je jako kalendář. Nějaký kalendář. Kde jsou kalendář. Challenges na každý měsíc na TikToku. Apparently, protože... A na konci toho kalendáře se z tebe stane co? Nevím, Thanos, kámo. Menes, no. Black Air Force. Dostaneš černý Air Force. Ne, kámo, protože v září byl... to lick, here lick. Ten vandalism, že jo? Jo, prostě čoreš píčovým ze školy. Devious Licks? Jo, Devious Licks. Prostě chápeš, oni vandalizovali prostě steal something from the bathroom, to byl ten challenge. Hmm. Tenhle ten měsíc je challenge jakoby smack a staff member. On je to fixovaný na školy, údajně. Hey, on je to fixovaný na školy, proto učitelé, oni normálně v Americe museli normálně publicly oznámit, policie oznamovala, ať si dávají bacha na to, že tohle je teď trend a že ty děcka to budou dělat. Fůj, představ si, že v měsíci jdeš třeba 20krát do té školy učit a 20krát prostě dostaneš pecky. Pecku. Prostě dostaneš pecku. A vždycky to bude random nějaký jiný jo, dítě. Prostě tady je kámo, pecka, zdrhne. September je tady napsaný vandalize school bathrooms, October je smack a staff member. That's wild, kámo. A co bude v prosinci? November je kiss your friend's girlfriend at school. Woo. Ne, ty jsi lidi dělaj jsou fakt nemocný, kámo. Kámo, ty a oni už tak se, tak, wow. Už tak se tam střílej. Je. Kámo, někomu někdo je. Bude Ježíš někde já nechápu, teď byla pandemie, nechodili do školy, nikoho neviděli a přijdou teďkom v září a hned dělají tohle. Ale představ ty si to, že... Ty amíci jsou fucked up. Představ si to, myslíš že prostě... Myslíš, že to dělají třeba tady v Česku ne, někde? Ne, ale viděl tady, jsem nějaký Devious Licks. Jo? Tady? Viděl jsem třeba, jak jsou takový ty... A co se tady dá ukrást v těch takový... našich pochmurných školách? No to je právě ono, they creative as fuck. Oni třeba, viděl jsem ulomený prkínko z hajzlu. Okay, okay. Viděl jsem urvaný takový ten na ty utěrky, ten dispenser ze zdi urvaný. A jak, když si třeba představuju svoji střední nebo svoji základku, tak představ si, jak když prostě během té přestávky to tam urvat, už tak tam děláš hluk, jak debil a pak vyjdeš na chodbu, prostě jde takový dozor lebatoch. A máš prostě ne, to musí být, a to je prostě organizovaný zločin, podle mě. Je. To není normální, prostě bre. Jsou malí jokři. No nevím, it's crazy, já jsem si to viděl. Myslím, že prostě se školník a vidíš tohle prostě a řekneš si tvoje, proč? Je, ale si představ, že jsi... Občas bych se na to podíval, byl by... Neplatím te mě dost na to, abych to asi to řešil. Představ si, že seš... Prostě studuješ, abys mohl učit děti a předávat jim znalosti. Po pandemii, která už tak byla dost náročná, se vrátíš do školy a uvidíš svý oblíbený žáky. Ej, vítejte zpátky ve škole. Pa! Kámo, prostě pecka. Hey, ale jakoby, víš co, upřímně, jakoby, jestli tě student ti dá pecku. You should be allowed to whoop his ass. Jo. Můžeš ho sundat? No, ne, ale podle mě by jako měl mít povolení. Ne. Kámo, představ si, jak nějaký týpek na základce ve třetí třídě tě pleskne a ty budeš. Hej. Já mám jednu story ze základky. Měli jsme jednoho klučinu, no. Chodil s tebou do školy dřív, pak přešel k nám, by the way. Oh, asi víš, o tom mluvím. Každopádně, měli jsme novýho učitele na hudební výchovu a týpek, to je můj spolužák, tak zrovna je z klasický Čecháček, prostě řízek v chlebu. Tak to tam chaloval, zazvonil, přišel ten učitel do školy a on tam takhle měl ten obrovský chleba. A ještě my jsme se jako stoupili, že pozdravíme učitele a týpek ho žral takhle a mlaskal. A takhle na něj koukal, víš, takhle v hubě mu to padalo z huby, to bylo nechutný. A týpek na něj, řekněme, že se jmenoval Martin. Martine,
Martine, i hned přestaň žrát a to si sníš si to prostě o přestávce. A on udělá. Damn. Znova. A on se začíná nasírat ten učitel. Martine, něco jsem ti říkal, ne? A on udělá. Kousnul si znova. No, my no. Všichni byli úplně. No, bro, this guy is menace. Kamo. Typicky wanted all the smoke. Ten učitel za ním sprintoval za tu lavici. Chytnul ho za krk a mrdnul ho do umyvadla. A začal jej bej. My v sedmý třídě všichni. Ho nenechal to ani zkousnout? What the fuck? Kež by tohle bylo nějaký video, jo. Tyba, to by bylo viral. Jo, týpek úplně rudej. Pak ho tam pustil a řekl mu, běž si sedno. A on se nasral, ten můj spolužák byl, tak ty. A dám ho dělat, chtěl si s ním fajtit. Ne, on je fakt, byl fakt malinký, to byl dospělej chlap. On měl třeba 1,60 m. No, a byl úplně, tak ty jdeš do píči. A šel prostě ven. Týpek teda dostal jenom 2 schování a týpka vyhodili. No, to bylo... That's crazy. No hlavně on, co já si pamatuju, on odešel z naší školy, protože měl beef s jednou učitelkou. Počkej, on měl beef s jednou učitelkou u nás na škole. A on odešel... To jsou školy na Kladně, by the way. Yes, yes. The streets. The hood. On měl beef s učitelkou u nás na škole. No. A on odešel z naší školy kvůli tomu. Mm-hmm. Je tomu tak. A přešel k ním. Ta učitelka odešla z té školy taky kvůli němu. Kam si myslíš, že šla? On v září, tenhle ten týpek, tenhle ten Martin, on kráčí po těch chodbách, píská si, že je na nový škole. Svoboda, tuhle tu učitelku má za sebou, všechno bude easy. On jde, koukne se, kabinet, koukne na ty jména a tam to její jméno napsaný. No. A týpek byl, holo. Nemůže být ona. Kámo, týpek zaklepal, prej otevřel a ona tam seděla a on byl. No to si děláš kokota ze mě, kámo, a odešel pryč, nasranej, kámo. Kámo, já si, když jsem to slyšel, já jsem chcípnul smíchy. Oni oba dva šli na tu samou školu, chápeš to? Oni od sebe utekli a šli na tu stejnou. To byl prostě osud. Oni se měli... Oni prostě byli pro sebe jak dělaný. Kdyby to byla Amerika, tak by spolu něco měli. O tom by měli natočit filmy, vole. Viděli jste ten nový stand-up Davea Chappella? Yes. Ty jsi ho viděl? Ne. Předčerom jsem na to koukal. I'm not watching anything. Hele, mně to přišlo... Na tohle se podívej. It's upřímně, mně to přišlo trošku jiný než jeho ostatní stand-upy. Mm-hmm. Že předtím to byly prostě jenom jokes a on prostě má mega v oblivě prostě gay jokes, transgender jokes a yes. Tak podobně. Yes. Což tady to dělal taky a to mi přišlo, že to bylo jenom tak z 1/3 a pak ten zbytek, tak vlastně... 1/3 je docela hodně. No a předtím to bylo 1.5 hodiny klidně v kuse. No. Teď to bylo fakt jenom nějakých 20-25 minutek. A zbytek tak vlastně vysvětloval víceméně a vyprávěl story o jeho transgender kamarádce, která taky byla jako stand-up comedian. Mm-hmm. A ta story se mi... Bylo to vtipný? Nejlepší story, kterou jsem za dlouhou dobu slyšel. Jakože it's a masterpiece. Fakt jako skvělý, že týpek fakt nechci pro nikomu to spoilovat. Fakt dejme určitě, tomu. Určitě jako, i když se na to teď podívají, potom co tohle uslyšejí. Určitě se na to podívejte, ale mně se na konci nejvíc prostě líbilo, že on vlastně ve finále taky řekl, že tomu moc nerozumí prostě, jako prostě těm transgender věcem a tak podobně až tolik. A ta jeho kamarádka tak mu řekla, já nepotřebuju, abys tomu rozuměl. Já potřebuju, abys mi věřil, že já si jako člověk něčím procházím. I'm having a human experience. Damn, that's deep. Man. A já byl úplně... A pak jsem nad tím přemýšlel, na to jsou myšlenka a říkám si, to nemusíš říct, nemusíš to brát jenom čistě jako o transgender tom, a můžeš to brát v uvozovkách do čehokoliv, všude. Čemu nerozumíš. A tvůj kamarád má deprese, nějaký úzkosti, racism, blablabla. Yes. A
že samozřejmě, ne, když například bych se bavil s někým, kdo má úzkosti, deprese a přišel by a svěřil by se mi s tím, a pro mě to je třeba něco, co já tomu třeba nemůžu rozumět, protože jsem neprošel si něčím podobným a tak podobně, tak já co pro toho člověka jako můžu udělat, jestli to bude mě samozřejmě bude vyžadovat, je to, že mu budu věřit a že si to vyslechnu prostě, víc, že mu nabídnu to moje jako rameno, o který se můžu opřít a budu věřit a dám mu nebo jí ten prostor prostě. Jo. A říkám, to je nejvíc, co vlastně ty můžeš udělat, že jako samozřejmě ne všichni ti budou rozumět, to bych řekl, že jako když seš součástí hlavně i nějaký menšiny vlastně, tak si myslím, že to bys jako měl i chápat, že jako ne všichni tomu budou rozumět, protože ne každý si tím prochází nebo má někoho blízkého, který si tím prochází. Takže ani nebudou jako vyslovit, třeba ani nebudou chtít udělat ten krok, aby ti vysloveně rozuměli. Yes. A myslím si, že ty bys měl spíš hledat, když už něco budeš teda hledat, tak je spíš porozumění, že týpek to bude, někdo ti bude to respektovat, že něčím si procházíš, když tomu nerozumíš. A úplně, víš co, já si myslím, že takový přesně jakoby v tomhle případě bych neřekl, že jsou špatný ty lidi, co třeba říkají, jakoby, že nebo nevím, že nevím, teď jsem blbě myšlenku, ale myslím si, že nejdůležitější fakt jakoby přesně jakoby, že víš, že nemusíš se jim úplně vtírat těm lidem, jakoby víš co, taky ty lidi, co na sílu dělají, jak je to zajímá, ale na sílu dělají takovou tu hardcore podporu, to mi přijde jakoby spíš takový virtue signaling, ale spíš bys měl ukázat, že fakt jakoby respektuješ nějakou tu pozici, že prostě to, co, že si nemyslíš úplně, že i když s tím třeba ani nesouhlasíš, tak jim neřekneš, že je to úplná píčovina prostě. No, víš, co mě se na tom specialu líbilo, bylo to, že on v podstatě nemluvil proti LGBTQ komunitě, ale on se zastával černošský komunity. A on apeloval na empatii, on apeloval na soucit a říkal, on tam říkal, empathy is not gay, empathy is not black, it's bisexual, it gotta go both ways. On apeloval na to a v podstatě chtěl jakoby ukázat to, on měl problémy v minulosti s tím, že prostě mluvil o LGBTQ komunitě a všichni po něm, ale to je ono, on ty joky házel úplně na všechny. Yeah. Úplně na všechny, equally, to nebylo, že on nesnáší jakoby gays a tohleto, on říkal, že he doesn't hate gays, he's jealous of them. Protože ten jejich movement je tak hrozně successful a říká, on tam měl joke o tom, že si myslí, že kdyby otroci měli booty shorts a baby oil, tak by byli free od tak 100 let dřív. Víš? Ale prostě jakoby apeloval na to, on tam dával příklady toho, že třeba jak Kevin Hart, jak měl hostovat Oscary, že jo? No. A nemohl, protože na něho vytáhli nějaký údajně homofobický prostě tweet nebo něco takového. A on říkal, že Kevin Hart měl sen celý svůj život, aby hostoval Oscars, a pak, když se mu to naskytlo, they just took it. A říkal, že prostě trans people o něm říkají, že stop punching down on our people. A jemu to prostě přišlo jako úplně směšný, že he's not punching down, he's punching lines, he's punching equally. Protože to, abys na něk, jakoby mohl punching down, vyžaduje to, aby si o tom člověku myslel, že jsou pod tebou. Že jsou přesně. Less than you are. No. Což on nikdy neřekl. Nikdy to neřekl. Ale prostě apeloval na empatii a mně se to líbilo. The jokes were decent. Všechno to bylo decent. Ta story je crazy as fuck. To kluci, vy jste se z toho naučili docela deep myšlenky. Ne, I gotta be serious. Ten stand-up je fakt skvěle udělaný. Yeah, problém na tom je, oni ho teď kvůli tomu znova chtějí cancelnout. Yeah. Kvůli tomu, co tam zase řekl. Yeah. Ale to jsou přesně taky ty lidi, kteří si pustějí
oni čekají jenom na to trigger slovo. Jo, jo, jo. A on jakmile na to řekne, a neposlouchají nad tou myšlenkou. Nečtou vlastně mezi řádkama vůbec. Ani ty řádky nečtou. Ne, vůbec, oni čekají jenom na to jedno slovo. Kdy řek transgender jsou blablabla. A to je všechno, co slyšel. A on zase řekl, že on je homo, on je trans, blablabla. Ta věc, kvůli který oni ho chtějí cancelnout a kvůli čemu chtějí, aby stáhli tenhle ten special, je to, že on se zastal J.K. Rowling. No. Jestli si pamatuješ, co ona řekla. Co ona řekla přesně. Ona v podstatě... A the baby taky. A the baby, ale jde o tu J.K. Rowling, co ty transgenders jako vytrigrovalo, bylo to, že on se zastával J.K. Rowling, kterou oni popisují jako TERF. T-E-R-F. To je... Víš, co to je? No. Je to trans. Trans exclusionary. Radical feminist. Jsou to feministky, který v podstatě nepovažujou trans ženy za součást jakoby feministického hnutí. To je TERF. Prostě říká, že trans ženy nejsou úplně ženy. Nechtějí jim vzít vysloveně, že jestli se cítí být jako ženy, tak klidně jako jsou. A nejsou prostě biologický ženy. S tím je to, jakoby dává to smysl. No. S tím, že nejsou biologický ženy, tak nemají, jakoby mají třeba možná nějaký problémy, co mají i ženy, OK, ale nemají prostě ty biologicky daný problémy, co ženský problémy. On to tam skvěle prostě popsal, že ta... J.K. Rowling. Ne, Jenner. Bruce Jenner. Caitlyn Jenner teďko. Tak prostě rok potom, co byla žena, tak jí hlasovali jako ženou roku. Yeah. Co to je za píčo? Yeah. A on jako řekl, prostě představ si, že by prostě hodnotili jako, co to bylo, nejlepší rapper? Nebo N-word of the year. Jo, the best black man of the year. A hlasovali by Eminema. That's really fucked up. He's not going through the same problems as you. He's kinda, na základě behaviorálního. Říkám si, jo, a upřímně je to fakt. A vem si, že všechny ty holky za život si projevujou x krámama, kdy tu pé se trápí, bolí to jak debil. A pak prostě žena roku, tak je jako prostě Caitlyn Jenner. Je ani ne rok, tak je ženská. Mm-hmm. That's some disrespect. So I do understand, chápu tu myšlenku. Samozřejmě, nemyslím si, že to je ženský, by jako transgender ženám, tak by brali to, že jsou ženy, ale I get it. A chápu, co ti myslí. Jakoby přesně, jakoby oni, já si taky nemyslím úplně, že jim to berou, prostě to, že jakoby chtějí být ženy, nebo cítí si jako být ženy a chtějí prožít svůj život jako ženy. V tom jakoby problém není, ale v tom, že prostě bohužel, i když prostě se cítí jako ženy, tak fakt celý život neměli jakoby to břímě, který prostě ty ženský nosí. A je to prostě you have to just acknowledge that. To proč ho chtěli zrušit? Že si tímhle fakt neprošli. Yeah. To proč ho chtěli zrušit je to, že on se zastal J.K. Rowling, která v podstatě řekla, že gender is a fact. Tohle v podstatě řekla. Jenže the fact remains, každej z nás, což on říkal, každej z nás, aby se dostal na tenhle svět, musel projít mezi nohama ženy. Yeah. That's a fact. Yeah, that is a fact. That's all he said. On řekl, I'm team turf. A za toho chtějí prostě cancel. No. A pak je tam samozřejmě The Baby, který pak měl, že jo. To jsi viděl? S tímto babym, co řekl? Jo, tak ten už, to už je. No, to jsme řešili. To jsme řešili, ale on, Dave Chappelle, tam mluvil o tom, že hodně lidí nezná jeho jakoby background, kdy v podstatě on blbě to podal, on řekl, že jakoby byl ve Walmartu v North Carolina a tam prej zastřelil týpka a zabil ho na místě. Nothing bad happened to his career. No. A on řekl, so you can shoot a person and kill the person, but you better not, jak on to řekl, hurt gay people's feelings. Mm-hmm. And že it's true. V podstatě jo, samozřejmě
aby jsme to tady nešířili, the baby in self defense se bránil se svojí dcerou, na něho naběhli nějaký týpci, protože on zastřelil týpka, that's what that is. Yeah, yeah, yeah. Ale gender remains a fact, podle mě. Z biologického hlediska, co se mentálního hlediska týče, do your thing. Yeah. Be you, be great, ale yeah. Furt tě porodila máma, that's what that is. Kluci. You know. Včera jsem měl zajímavou teorii, když jsem byl shoutout Beatrice, shoutout Felix Barové a měl jsem s těma zajímavou debatu. Felix má boje. Kterou teda vytáhla Tryška. Tryška. A říkala mi, že viděla nějakého umělce, který dělá prostě portréty žen. Mm-hmm. Jo, prostě různě vypadající prostě holky a k tomu tak dělá prostě fotku jejich vagín. A prostě udělá, jak dá portrét a vedle ní tak dá tu její vagínu. Jo, já myslím, že jsem něco takového už někde viděl. Jo. Mám takový pocit. Prej, tak většinou, když třeba ta holka fakt jako byla krásná, tak tam, že tam, a to pak řekl, to byl teda Felix, a že tam funguje přímá úměra. Že čím... Že čím hezčí je ta holka, tak tím hezčí je vlastně její vagína. A natural. A počkej. A to říká pak Beatrice na základě těch fotek. Hmm. Okay. K tomu se dostaneme. Takže za půlku. Počkej. I ona s tím souhlasila? Na základě těch... Počkej, já se k tomu dostanu. Počkej, nechte mě to někým doříct. Pak můžete mít dotazy. Ano, pane. Jo, ale že pak tam byly nějaký ošklivější prostě holky a čím ošklivější byly, tak tím hůř vypadala i ta vagína. Na základě těch fotek. Teď je možný, že udělal třeba tu karikaturu jako vagíny? Že třeba... Come on, I don't know. Jen třeba zeškaredil... Počkej, mě by zajímalo, jak jakoby funguje tenhle ten proces. Takže prostě týpek prostě přijde takhle... K nějaký slečně řekne, no já jsem umělec, já dělám portréty tady, ale jakoby je k tomu nějaký kávě, takže prostě udělám portrét tvůj, tebe a pak prostě si mi takhle roztáhneš a... Pop that pussy. Pop that pussy a prostě udělám portrét tvojí vagíny. Tak on jim řekne, že je fotograf a... fotí páry. So. Jako nějaký slečny, tak prostě jako... Víš, že tam prostě nevím, třeba musel takhle být před ním asi 2 hodiny, nebo jak dlouho to prostě kreslí, nevím. Ne, fotí. On to fotí nebo kreslí? Ne, to fotí. Fotí to? Určitě. Jo, okay. Určitě to fotí. Ale víš, jak pak musí větrat, kámo. Tak předpokládám, že jakoby tam má čistější slečny. Jo, určitě. A tak nějaký slečny. Ne, v pohodě to bude, kámo. Ne, o tom se bavit nechci, kámo. Bakteria. No, ale každopádně, myslíte si, že funguje ta přímá úměra, nebo tomu absolutně tak není? Ne. Počkej, teď se snažím... Sakra. Jo, vy, ne? Oh yes. Jakoby jenom tak se můžeme dopracovat k tomu, jak tahle rovnice funguje. I don't think it works like that. Myslíš, měl bys k tomu nějakou osobní teorii? Možná je tam nějaký procento, jako průměrově, ale no, protože samozřejmě znám, já nevím, jak to říct, like znám hezký slečny, který prostě, you know, the pussy is not really photogenic. It's run through. Třeba. A ty? Viděl jsem Batmana jenom jedno. What? Batmana? You get it? Netopíra, jo. Dude. Až tak, fakt? Jakože ty lidi... Ne, přestaň, já nepotřebuji mít flashbacky. Já jsem interested. Did you hit? Já ti to, když tak ti to pošli Instagram, můžeš jí napsat.
OK? Good luck. Ne, kámo, víš, jak bych já jí catcallnul? Já bych takový ten, takový to světlo dal. Ne, my necatcallujeme. Ne, ale víš, kdybych jí měl povolat do akce, víš, jak bych to udělal, že jo? If, jestli je to Batman. So yeah, I don't. So I don't think I don't think it's true. Like you can never know. You cannot know. Já si taky myslím, že je to individuální to. Tak stejně jakoby stejně myslím, že jakoby s dickama je to stejný. Víš co? Jakoby. Mimochodem, dick není fotogenická věc. Don't. Ne, ale ne takhle, ale prostě jakoby myslím třeba velik. Ne, není. Jakoby myslím třeba velik. Myslím třeba velik. Show me a dick pic. To natáčím. Show me a dick pic. Teď jsme dali post o tom, jak kluci by neměli posílat dick pic, a vy tady show me a dick pic. Ne. I don't have no dick pic, man. Jakoby třeba s velikostí. Třeba s velikostí. Nevím, každý týpek má v týmu vždycky kluka nějakýho, o kterém byste nikdy neřekl, but that motherfucker packing. Jsou to ty takový ty hubený, nejdivnější. That motherfucker packing. Nerďáci. Tak myslím si, že je to to stejný. A vždycky, když přijde do tý, vždycky, když do tý šatny přijde, tak všichni jsou. Okay, let's move on. Yeah, man, this is getting too weird ass conversation. No, moc vám ji nezlepším. Talk to me. Otec zabil svýho syna, protože viděl jeho nahou fotku v dámském spodním prádle a jak žral z plenky. No. Počkej, mě zajímá ten žral z plenky. Jo, něco. Buď... Nevím, jestli to byl hovna nebo ne, něco jiného. Normální jídlo tam. Wow. Z plenky. Jo, you gotta, a byl ve spodním prádle. You gotta kill the kid. You gotta kill the kid, it's your son, damn. Ne, já nevím, to je píčovina. Spíš máš nevím. Tomu nějaký detaily, kámo, nebo? Jakoby, how much more detail do you need? Já nevím, kámo, čím ho zabil? Já myslím, že uškrtěl nebo něco takýho. That's personal. No jako očividně to bylo personal, jestli jsi schopný zabít svýho syna. It's very personal. Zase někde v Americe je prostě nějaký Florida man. To musí být Florida. Vždycky je to nějaký Florida man. Hej, když se bavíme o té Floridě, teďkon trošku uteču. Viděl jsem nedávno, že nějaký 2 11-letý kluci tak zapálili společně celou školu a že ve dvou tak se domluvili prostě kdo to přežije a kdo umře. A jakoby a ty kluci zvládli to. No má zapálit celou tu školu. Počkej, oni se ve dvou domluvili, kdo chcípne a kdo to přežije? No, jako z těch učitelů, kde je tam prostě sere a tak. A kdo tam umře. A zvládli zabít ty, co chtěli. To si nejsem jistý, ale zvládli zapálit celou tu školu. What kind of squid game is this? A já jsem na to koukal, říkám. Upřímně jsem extrémně překvapený a zaskočený, že 2 11-letý kluci zvládli zapálit celou školu. Jo. Představ si, že dneska my dva bychom šli zapálit celou školu. Já upřímně bych ani nevěděl, jak to udělat, protože to musíš ještě vymyslet tak, aby se ten... Ne. Byli bílí ty kluci. Yes. Of course. Jako, co jinýho, kámo? Kámo. I'm true. Kámo. Is that even a question? Co to nesete, kluci? No, kanistr s benzínem. Trošku vám to vytejpá, pozor, jo? jak to dokázali? A to je nikdo neviděl? A oni nemůžou být tak silný, aby to všechno odnosili sami, ne? Oni na to měli někoho, ještě no. Já to... That's crazy. Já byť v Americe, tak víš, tyhle ty nerdy white boys, tak jsem s nima kámoš. Dávám jim svačiny a tak, víš co, jsem na ně vždycky hodnej a proto tak. Proto jsem nešikanoval na základce. Jo, nikoho ne, bych nešikanoval. Stát, ale kámo. A pak kdyby to chtěl vypálit, tak týpek by byl, hej ty. A já byl, thanks pán, díky. Řekni, že ti blbě. Já bych to hned pochopil, byl bych. A teď je otázka, kámo. Řekl bys o tom někomu, koho máš ty rád? Jo, jasně. V té třídě, protože kdyby tě ty bojové vidět, tak by byly. Jakoby v té třídě asi nevím, prostě to bych neriskoval, ale to je doomed, man. I'm sorry.
nothing I can do. Ale asi v jiný třídě, tak bych byl jenom shooter, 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 shooter. Já bych šel za lidma, který na té škole nemám rád a byl bych. A oni, co děláš, vole? Nebo takhle, nejdřív bych vyšel ven a live streamoval bych to a byl bych jenom, že je tam shooter. Damn, bro. Nejdřív musíš jít co nejrychlejš ven, co ty víš, to má nějakou bombu, nebo no, kulomet, nebo něco, prostě, ši. To je pravda, to je dangerous. Proč holky se soukromým Instagramem lajkujou kámo fotky? Nevím, a jsem pěkně nasranej. Týpek to vzal úplně osobně. Hey, já začínám, damn, it's just a like, man. Ne, já začínám být frustrovaný. Why would you do that? Protože rozumíme tomu, jak ta symbioza mezi klukama hodně. No, já to jakoby rozumím. Vím, že je taková etiketa, že prostě ty lajkneš jednu fotku, ona ti lajkne tři fotky, nebo rovnou ti začne lajkovat tři fotky. Pokud lajkne tři, ty lajkneš tři zpátky a pak jdou třeba follows a pak slide in the DMs. Jo, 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 takhle přesně, přesně, bejma. Přesně. Je prostě nějaký takovej prostě protokol, ano, nepsaný ano. Pravidla ano, tohohle. Ano, je, ano, etiketa. A no, právě jasný, přesně. Ale k tomu, abych vůbec jakoby interaktoval zpět, tak nejdřív musím určit po tom prvním lajku, jestli se mi vůbec líbíš. Jo, a jestli ty seš soukromá, tak já nemůžu určit vůbec, jak vypadáš. Yes. Tudíž nebudu chtít reagovat na ten like v tom případě, kdyby ses mi nelíbila. Pokud. Přesně tak. Pokud z toho plyne, že když, pokud holka chce prostě takhle subtilním způsobem ukázat týpkovi, že ho chce, tak nejdřív mít veřejný profil. Nebo ať si založí nějaký profil, kde je aspoň, který je soukromý a druhý nesoukromý, kde má prostě aspoň jednu svoji normální fotku a přesto může nabalovat. Protože já nevím intention, s jakou mi ta slečna lajkuje fotky. I can only assume, takže soudím, že chce buď nějakou attention, nebo she trying to get down. Right? And if you're trying to get down, you can't be private. Měj veřejný profil, cause já nebudu luštit tvoji profilovku, one thing. Yeah, too much work. A nedám ti follow a nebudu čekat na to, než ty mi to schválíš a pak čeknu tvůj profil. Shit a pak ti dám unfollow. Shit is boring, tak dám unfollow. Come on, bro. A většinou, co si budem většinou, když to co uděláš, tak it is boring. Son, come on. Pak ještě, když jsi disappointed z toho. Jo, a ty seš, já jsem 15 minut čekal, až mi dáš, vole, accepted request. Yeah, takže knowledge to, if you ladies do it, mějte prostě otevřený profil, ať to ten týpek může čeknout. A já si myslím, že tohle je takový to, že to je úplný, úplný minimum, když už jakoby se jim někdo líbí a většina není schopná ani prostě ti rovnou shoot the shot. Open the access for me to shoot my shot. Jo, přesně. At least. Mimochodem, I want to say it publicly. Protože se mi teďka tenhle ten týden se mi stalo dvakrát, že mi napsala slečna, napsala mi dvě slečny. No. Damn, man's popular. Ne, poslouchej. Mm-hmm. It's gonna get worse. Napsali mi dvě slečny tenhle ten týden a napsali mi, jestli jsme domluvený, jestli všechno platí a že se těšej na víno a takhle. A já jsem byl. Oh, wow. Listen. A já jsem byl úplně v lese, co se děje. Říkám, aj, let me figure this out, protože jsem kripl a třeba zapomenu samozřejmě, jak jsem byl. Yeah, připomeň mi, what's going down, right? A ona, no, psal jsi mi na Tinderu a prostě já, že out of the blue jsem napsal jakože třeba nějaký jako convo a pak jsem zval na víno nebo něco. Aha. I don't have Tinder. Okay. Takže kdokoliv vám bude psát na nějakých. Počkej, třeba tam máš nějakýho fejka, kamo, který se za tebe vydává. Mám fejka, už je nahlášený. Fakt? Díky bohu, ano. Někdo vzal tu moji fotku, jak jsme byli ve studiu, jak tam mám ten mic u TT, je to z profilu. To byla profilovka toho profilu. A psal slečnám, který mu kejvali na to, že se s ním sejdou. A kamo, damn. Co z toho ty lidi mají? I don't know. To jsou nějaký zločinci, pak je tam někde přepadne pod tvým jménem. Nevím, ale představa toho, jak ten catfish vypadá, was funny to me, Loki.
Protože ne, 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 by ne. Tam šla s určitou jako expectation. Ne, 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 schválně. Schválně, měl jsi tam jít. Kamo? Kdybys tam šel, hej, my tam půjdem gengo. To mě napadlo, to mě napadlo. A zmláčil. To mě napadlo. Možná, ať ten profil nenahlašujou, ale řeknou mi, kde se sejdou. I'm trying to meet Dave. Yeah, like, hey, what's up, bro? Jo, kámo. Jenom protože přijdem ze všech stran. Čus, Dave, what's up? Ne, ne, jenom abych protože, já bych ani nic nehrotil, abych byl jenom, jo? Ne, já bych tam jenom kulil, to jo, ale víš, musel jsem dvou holčinám takhle zrušit plány, který měli se mnou údajně domluvený, aniž bych o tom věděl. That's cool, byl pěkný. Next question. Čurák. Kámo, tohle ze mě chceš dostat? No. Nebudu říkat. Neřeknu, jestli jo, neřeknu, jestli ne. Bye. Fuck you. Je matika racist v Kalifornii? Jo, v Kalifornii je prej matika racist a chtějí to prostě schválit tam u nich ve vládě, že prostě, že je to... Já bych hlasoval, že ano. Yeah, to... fuck that shit, derivace jsou nejvíc teplý. že je to... Kámo. Že je to prostě racist somehow against black people. Okay, a upřímně to mě docela uráží, protože jsem docela dobrý v matice. Man, that's fucked up. A počkej, a vysvětlovali počkej, to je nějak, racist nebo jako je gay? Jako to logiku toho? Ne, racist asi určitě. Počkej, ne, racist. Já jsem řekl, že matika ne, je počkej, gay. Ale jak špatně ti musí jít matika k tomu, aby si obvinil z rasismu. Ej, dokážeš si představit, jak na to ten týpek přišel? Tam sedí u toho testu, úplně přemýšlí, furt nic a pak. Hey, that's racist, kámo! Ej, to je rasistický, proč ne, je to tak těžký? Ne, to musíš fakt extrémně strugglit, ne, jako ne, ne come on, man. Kombinatorika a derivace budou podle mě racist, ano. Mm-hmm. Cancel that shit. Co máš tam? Kvadratický rovnice nechte. Mně nešlo nic. Znám Pythagorovu větu. Řekni Pythagorovu větu. C na druhou rovná se A na druhou plus B na druhou. Co, vole? No, mě zkoušej vůbec. Ej, nebuď rasista, hej. That's racist, vole. Máš to nebo ne? Prej, nevím, že teď prej jak to učej, tak prostě to podporuje white supremacy. Kámo. Že to prej handicapuje minoritní skupiny. How? Skupiny. How? A že prostě... jak to handicapuje, prostě, kámo, minulity? Ne, lidi cancel... já ti říkám, že lidi cancelnou už všechno. Aha. Myslíš, že takhle jakoby půjdou po učení třeba španělštiny a takhle? Oh, soon enough. Protože to byli kolonizátoři. Mm-hmm. Wow. Hele, takže brzo angličtinu taky vypnu. Yeah, fuck ne, brzo budeme moci nám mluvit znakovou řečí. No, that's racist too, man. Jo, to bude taky rasistický. No tak Naruto znaky. To by mohl být univerzální jazyk. Maybe. A každopádně z toho vám připomínáme Patreon. Připojte se k našemu Patreonu. Patreon. Subscribe, bitch. Dostáváme se teďkon fun facts nebo našemu Urban Dictionary. Urban Dictionary Challenge. Yes, sir. Co tam máme za první term? Takže první je Rainbow Kiss. Oh no. Rainbow Kiss? Yes, sir. Fuck. Mimochodem, jestli vás napadnou nějaký fun facts nebo něco, co si myslíte, že bychom tady měli všichni prozkoumat. Send that shit through. No, kdo to chce vysvětlit? Já nevím, co to je, Puffy, máš to? Já to klidně řeknu. Rainbow kiss? Tak to můžeš říct. Rainbow kiss je víceméně, když dáváte hlavu holce, která má zrovna krámy, a pak... není to. Jo, je? Aha. Kámo, tak to aspoň řekněte correct. Je, dobrý. Jsi přerušil. Sorry, promiň. Dáváš hlavu prostě nějaký holce, která Puffy má... Puffy dneska vypadá jako Rainbow Kiss, kámo, louky. Wait, hold up. Počkej, to by ho mohlo urazit. Ne, kámo. Dáváš hlavu prostě holce, která má krámy, a mezi tím ty si ji uděláš do pusy, jo? A pak, tak se začnete líbat a vyměňujete si tu krev s těma spermiema z pusy do pusy a mixuje to. A to vytvoří Rainbow Kiss. Jo, to je Rainbow Kiss. Je to na Urban Dictionary. Je to něco, co byste kluci chtěli někdy v budoucnu zkusit?
víš co, říká se, že se má zkusit všechno, ale tohle to asi neudělám, hele. Nah, bro. Kámo, už jenom ten... Já mám jenom otázku, kdybyste fakt měli jako holku fakt 10-10 a to by byl jednou ročně její požadavek. A jinak by fakt byla skvělá osobnost, vařila by, starala by se o vás, všechno. Fakt jako skvělá prostě ženská do života. Ale jednou za rok prostě tohle to musíme udělat. Would you do it? Jedna otázka. Shit, dej mi pusu. Jedna otázka. Platila by mi nájem? Kámo, don't push it. Ne. Don't push it. Ne? Tak bych to neudělal. A ty? Já bych se ještě jednou rád poslechnul, co všechno pro mě dělá. Okay. Okay. Let's make sure that proposition is correct. Okay. Já nevím, if it's... Vařila by pro tebe, prala by, čistila by všechno, blablabla. Spadá pod jednu. Byla by prostě extrémně krásná, chápavá, milovala by tě, respektovala by tě, she wouldn't talk back. To ty tam předáváš, vůbec, to tam nebylo předtím. Okay. A byla by peaceful. No. Good sex? Very. 10 out of 10. 10 out of 10. Shit, jednou ročně, kámo? Jo, jednou ročně, prostě tohle to bude vyžadovat, ale jako fakt. No. If she not paying that rent, mm-mm. Son, no question. Asi jo. Jednou ročně? Oh, you nasty. Kámo, asi ne, kámo. You're nasty, you are nasty, bro. Really? Kámo, sorry. Jednoročně, come on, bro. This man's capable of some crazy. Nah, G. Fuck. He likes to go down. Don't matter what day of the month it is. Hey, tak další... Oh, it really does matter, kámo. Další pojem z našeho Gunpoint Dictionary je... Charizarding. That sounds good, Gunpoint Dictionary. Jo, tak tomu budem říkat Gunpoint Dictionary. Jestli máte nějaký jiný název, tak jsem s tím, ale zatím to bude Gunpoint Dictionary. Gunpoint Dictionary sounds good. Charizarding. Do píče. Do píče. You got us? Počkej, ne, já si to vemu. Okay. To poslední si můžu vzít, dej. Okay. Chceš to? Yeah, I can explain, já už to tady mám ready, klidně. Kámo, to bude wow. Tak počkej, okay. Charizarding. Charizarding. Shit, bro. Jestli nevíte, kdo je Charizard, tak I'm sorry, man. Aha. You live in a bad life. Takže, let's go. Takhle, když zapálíš ty chlupy z holčičí. Prostě tam zapálíš chlupy v bagíry. A uhasíš to semínkem. Hovno. A pak? pak musíš takhle, you flap your arms. Prostě uděláte jako křídla. Uděláš jako by křídla jako Charizard a řekneš, že nemá dost badges, aby tě trénovala. Takže shrnutě, zapálíš jí prostě její chlupy u vagíny a pak to uhasíš svýma spermiema. Začneš prostě dělat jako, že seš pták a řekneš jí, že nemá dostatek odznaku na to, aby tě vytrénovala. Kámo, kdo to vymyslel? Bro, jak na tohle přijdeš? Já nevím, ale lidi očividně jsou extrémně kreativní. Myslíš, že ne? Myslíš? No, to ne. Čeriza, už vidím, jak tím zapalovat. Kámo. Jí prostě podpálíš. Jsem to zkoušel o víkendu. No a co si mám najít? Co je toto? Hot wife. Jak? Hot wife. Hot wife. Další termín z našeho Gunpoint Dictionary je hot wife. A není to, co si myslíte, že to znamená. Dohromady je to hot wife, right? Hot wife, yes. Your turn. Mám to přečíst anglicky, nebo? No, jak to je? A married woman who is allowed in / or encouraged by her husband to pursue sexual relationships with other individuals. Often these relationships are in pursuit of fulfilling the husband / couple's fantasies. Jo. Takže je to... To je když týpek prostě manžel
posílá svoji ženu za jinýma týpkama. Oh, není to cuckold? Jo, no on je cuckold a ona je hot wife. Mm-hmm. Oh, to yeah. Je takhle v páru. Pár. Holy yeah. Fucking shit. Takže wife. On posílá svoji manželku, aby dělala svoje sexuální tyžby s jiným chlapem. Mm-hmm. Yeah. A občas ten manžel se na to kouká. That's crazy. Oni tady u toho vždycky píšou ty příklady toho, kde je to použitý jakoby v konverzaci. Mm-hmm. Lisa loved being a hot wife. Nothing made her feel sexier than when her husband watched her as two men they barely knew sandwiched her in that hotel. Yeah. Wow. Son. Na nějaký typci prostě A oni většinou si vybírají ty týpky, že občas třeba. Wow. Ne, znám. Vybrali byste nechutný týpky nebo hot guys? Sebe. Tomo, já nevím, ale bude jebat jenom mě. Sebe bych vybral. No. I mean shit. No, takže prostě. Holy shit. Nevím, ale znal jsem jednoho takového týpka, no. Fuck. I want discloses information, ale ten normálně jinýmu felákovi prostě řekl, že yo, like, you can fuck my girl. Že se mu už nechce a prostě do it. Že se mu už nechce? No, že prostě, že by se mohl... Chtěj zkusit něco novýho a že myslí, že by se mu to líbilo prostě. Kdybych za váma přišel... No. A řekl vám... tak by se ti vysmál. No jasně, ale you wouldn't do it. Takhle. Kdybych měl dobrou typu. Jakoby kdybys mě... A já bych tě o to poprosil. A přemlouval bys mě? Takhle, když už bych to udělal... Tak, koukejte, už to nikdy nemůžem vrátit, už to nikdy nemůžu brát stejně. Probably fuck our friendship. Ale už bych tě nemohl respektovat. Upřímně bych to asi neudělal vůči našemu přátelství, právě bych věděl, že už tě nemůžu brát stejně. Přesně. Bys vždycky prostě byl... Jakoby. Počkej, není to kvůli tomu, že jsem váš nejlepší kamarád a moje holka a vy z respektu nechcete spát? Ne, je to prostě z toho důvodu, že kdybych ti takhle pojebal holku, tak už tě nemůžu respektovat. A jak to? I just can't do já it. Já si myslím, že disrespectful je to, kdyby si trefil... Ne, on to není disrespectful. Jenom ne. Prostě ten respekt, můj ne, respekt, právě, já si myslím, že tím... tobě chovám, já si myslím, že nejste dobrý kamarádi. Damn. Vy nerespektujete moje kinks, kámo. Čum, já si myslím, že ten kak prostě jeho... Jemu se líbí jakoby být humiliated. Jemu se líbí ta humiliation v tom, jakoby, že mu někdo klátí prostě holku. Okay. Takže prostě... A co když to chce vidět prostě z third person? Změním už téma. Jako RPG. On chce změnit prostě pohled. Gaming. You know? Protože furt to máš first person, víš, když to... Já nakonec chci říct extrémně zlehčující fakt, na který jsem dneska narazil. Já nemůžu uvěřit, že vy byste mi... Že bychom ti nepojebali. Ne, že byste mi nepomohli dojít jakoby k mým fantasies. Bro. Kdybych vás o to poprosil. Ty jsi jinýho kámoša. Víš, že máme hodně kamarádů, který by... No, hezí. Oh, that's true. No. To by ses nemusel ptát dvakrát. Vůbec. Prehej, myslíš, že bys mi... Yeah. Yeah. I mean. No. Yes. A také jenom... Mě to celkem zaskočilo. Takhle. Tvoje nosní díry fungují maximálně one at a time. A střídají se. Fakt? A říká se tomu nasální cyklus. Yes. I had no damn idea. Já jsem vždycky si říkal v zimě, když jsem měl jednu nosní díru a ucpal, jak jsem byl, já tady chcípnu. A ono to tak funguje normálně? Yes. The fuck? Cože? A víš o tom, že při úplný relaxaci by si měl mít 6 dechů na minutu? Jo, tak vem si, že když dejcháš jako taký to, že vdechuješ 7-8 vteřin, vydechuješ ještě díl. Tak jakoby... Yes. Dá se to, ale... Fun fact.
ale ten nasální cyklus mě celkem zaskočil. A pak jsem byl, kind of makes sense. Jako funguje vlastně jenom jedna nosní díra, ta druhá funguje úplně minimálně. Jako it does kind of make sense, jako by tu trubku, co ti vyjde tam do plic, to je taky jenom jedna ta trubka, že jo? Yes. But it's weird, huh? Koukejte, jsem se držel komentáře. Já se bojím přejít do... No, don't do it. Do abdominálního. Ne. Každopádně, to je Gunpoint Dictionary. Yeah, a kdyby vás něco napadlo, nebo jste se chtěli podílet o nějaký svůj poznatek, yes, let us know, napište nám, nebo tak. Yeah. Každopádně to byl 22. díl Gunpoint podcastu a jsme rádi, že jste se připojili. Takže yes sir, bang bang, peace out. Příště.